Ludsko, Ludsko! Školkáčci, já si hraju na kosmonauta. Jsem v kosmické raketě a za chvíli poletím. Jupí! Tak dávej pozor, ať neletíš ale směrem dolů. Jo. Ahoj, holčičky a kluci. Filipek je nadšený z našeho dnešního výletu. A vy můžete být také, pokud se k nám přidáte. Jo, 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 školkáčci. Za chvíli odlet do vesmíru. Za ufónama, jupí! Tak do vesmíru, asi někdy jindy, Filipku. Dneska zůstáváme na naší planetě a dokonce i v naší zemi, tedy v České republice. A zajímavé to tady je, možná, že stejně jako v tom vesmíru. Jsme totiž v Ostravě a to je tady. Aha, tak. Ostrava? A tohle není raketa? Ale vypadá tak. A taky jsem strašlivácky vysoko. To tedy si, Filipku. Téhle stavbě se totiž říká Bolt Tower, nebo taky šroubová věž. A je to nejvyšší stavba ve městě Ostrava. Dříve se tady těžilo uhlí a dneska se sem lidé chodí dívat do okolí. A to uhlí se kopalo na věži, jo? Já myslel, že je uhlí pod zemí, když ho někdy nosí čerti místo na dílky. Aha, nejvyšší čas zahrát si na horníky. Kdo je horník? Někdo, kdo leze po horách jako horolezec, když je to horník? Přesně naopak. Horník neleze nahoru, ale sjíždí dolů pod zem a tam kope uhlí. Správně po hornicku se tomu říká fárat dolů a rubat uhlí. Rubání uhlí byla jedna z nejdůležitějších, nejtěžších a nejnebezpečnějších prací. Yeah. No, zkrátka horníci patří k Ostravě asi tak jako skřídci k fanfárii. A také jsou nejumazanější. Ti horníci jsou černější než komínci. Koho horníci a hornictví zajímá, neměl by si nechat ujít návštěvu Landek parku, což je vlastně hornické muzeum. A jiné muzeum tam už nemají? Ale mají, jak ty to víš, Filipku. Mají tam muzeum hraček. A představ si, že tam můžeš vidět úplně první kovové autíčko na klíček. Jo. No, nikde jinde než v Ostravském muzeu hraček ho neuvidíš. Lucko, tam musíme jet. Jsme pořád v Ostravě. Já to totiž nepoznám. Ty jo, a jak? Já to poznám vždycky. Víš podle čeho? Podle věže nové radnice. Podívej. Jú, ta je vysokananánská. Tak to už si budeme pamatovat. Už Ostravu hned poznáme. A kromě věže si můžeš zapamatovat třeba i akvárium Landek. Plavou tu skoro všechny druhy ryb, které jsou v českých a moravských řekách. No, podívej, dokonce i ryba mník, kterou jen tak nikde neuvidí. A už ji nevidím. Uplavala. Ale pozor, tohle to jsou moc zvláštní ryby, dinosauří. No jasně, taky už nejsme v akváriu, ale v Ostravském dinoparku. Ten jsme si přece nemohli nechat ujít. Pozor, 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 rbav. A jsem vylíhnutý. Juhu, právě se nám tady vylíhnul ostravský dinosaurík Filipek. Jo, a projede se vláčkem, Dino Expressem a cestou se zastaví na něco dobrého. V Dinoka... Lucko, my se jdeme koupat. Je, v Ostravě mají moře? No, moře zrovna ne, ale největší koupaliště ve střední Evropě. Říká se mu Sareza. Může být? Jo, jo. Je, jupíčko, mají tam skluzavku. A ne jednu, hned několik obří pro odvážné a takové lážo-plážo skluzavky pro školkáčky. Je, tyjo, tyjo, tobogán. Teda výlet do Ostravy je fanfárovský. Žijo, školkáčci. Lucko. No.
A kde jsme vlastně byli minule? Třeba to poznáš z obrázků, které nám poslali kamarádi. Aha, tak jo, jo, já už vím. Byli jsme v Uherském hradišti. Výborně. Tak pojďme si je prohlédnout. Anetka s Bráškou u majáku v Kovozo. Zdravíme jí do Ostrovánek. Taky zdravím. Ahoj. Potom tady máme úžasný hrad Buchlov od jejího Brášky Toníčka Chaloupky z Ostrovánek. Je, a podívej, a jsou tam dokonce i vlajky. No jo, a Kuba Laga z Kroměříže poslal maják. Děkujeme, Kubíku. A Krištof Stolař posílá skřítky na hradě Buchlov. Tam jsem já, Faninka a František. Klárka taky nakreslila Kovostýl. To je v Kovozovi. Ano, ano. A další hrad Buchlov tentokrát od Míši. Míšo, ty jsi nás taky vzala na výlet. A tady je dokonce dvojobrázek od Teresky Hujkové z Mokré, Kovozo a Buchlov. Teda to muselo dát práce. A další. Další maják tentokrát od Zdendy Antoše z Lužic. Maják se vám líbil, vidíte, školkáčci, mě taky. Vojta Bednařík nakreslil náměstí v Uherském hradišti. To je parádní. A kovovou zo nám poslala i Lucinka Kurilová ze Slaného. Slo na koní. A Uherské hradiště nakreslila i Ninuška Rásochová z Jihlavy. A podívej, Lucko, tam je ta kašna. Ta kašna, ta je moc pěkná. Obrázek od Artíka z Huštěnovic, Kovozo. Děkujeme. Děkujeme, děkujeme. Kostel na náměstí nám nakreslil i Ríša Kaštánek. Ten je přímo z Uherského hradiště. Já myslím, že jsem tam byl taky namalovaný. Vidíš, a tohle je od Vašíka z Rakovníka. Teda, to je pořádnej maják. A jako poslední tu máme obrázek od Mikuláše Matěj z Pardubic. Jak je na výletě kde jinde než v Kovozo? Lucko, a nezapomeň na atlas. Ano, máš pravdu. Musím tady všechny obrázky sezbírat a jednoho z vás vylosovat. Tak kdo pak bude tím šťastlivcem? Ano. Tak. Atlas České republiky získává Vašík Vomastejl z Rakovníka. Gratulujeme, Vašíku, školkáčci, a já už se těším. Co se vám nejvíc líbilo v Ostravě? Mně teda muzeum hraček. A mě zase dinosauři v dinoparku a taky koupaliště. Jo, a mě ještě expres vláček. Těšíme se na vaše obrázky a mějte se. Pamparově! Ahoj, školkáčci!